O zábavu napříč generacemi neměli 3. květnovou neděli nouzi v Lužicích v areálu Cihelny. Tam v rámci 12. ročníku celorepublikového týdne pro rodinu uspořádali akci s výstižným názvem Rodina má cenu, kde na 8 stanovištích plnili úkoly celé rodiny od batolat po prarodiče. Dneska máme v rámci týdne pro rodinu akci, která je věnována rodinám a jmenuje se Rodina má cenu. Tak je totiž heslo letošního týdne pro rodinu, takže my jsme si to vzali jako i název naší akce. Pokolikáte už se v Lužicích koná takový den? Tak to vám nepovím, ale určitě, no aspoň po páté, už za minulého vedení jsme to pořádali sice v jiné formě, toto nové vedení má poprvní pak o premiéru tady, takže poprvní na Lužáko. Co si lidé můžou dneska vyzkoušet, co ty rodiny vlastně má stmelit? Tak můžou, protože podmínkou je, že musí se účastnit všichni členové rodiny, takže všichni musí projít 8 stanovišť. Na každé oni třeba poznávají kroje, takže jsme do toho zařadili i tady ty kroje, nebo kreslí se krytýma očima, nebo jsem viděla, že tam chodí pro bazén, nevím, jestli teda rodiče, ale děti určitě. Pak skáčou panáka, a to jsem viděla všechny, i rodiče, nevím, jestli pro rodiče třeba ano, ale je podmínkou, že musí se všichni zapojit. Pravidla soutěžení byla jednoduchá. Projdou si 8 stanovišť, dostanou na každém stanovišti barevné srdíčko, které si nalepí na strom, no a potom přijdou zase na konečné to poslední, kde začínali stanoviště a dostanou takovou magnetku, kde mají napsané Naše rodina má cenu. O tom, že o akci byl i přes nepříznivou předpověď počasí obrovský zájem nejen mezi domácími, ale také mezi lidmi z okolí, svědčily řady, které se u jednotlivých stanovišť tvořily. Když se podíváte, stojí se fronty na jednotlivých stanovištích, tak aby se tady nenudili. Takže máme pro ně i takové zábavné činnosti, mohou se projet na koni, mohou se projet na těch loďkách, děti si můžou zaskákat na hradě nebo se půjdou prostě občerstvit. U rybníku Lužáku se v neděli sešlo hned několik desítek rodin, které si chtěly dokázat, že právě ta jejich rodina spolu drží za každých okolností. Nejstaršímu soutěžícímu přitom bylo přes 70 let, za to ten nejmladší nedávno oslavil své první narozeniny. Já tady musím pochválit velice moc kulturní komisi, protože ti členové přišli s tak krásnými nápady a co se mě líbí taky, že prostě si ten svůj nápad realizovali. Takže já jsem moc ráda, že spolupracujeme a vlastně všichni ti, kteří jsou na těch stanovištích, to jsou členové kulturní komise. Lužičtí proto, aby se nejen mladým rodinám v obci líbilo, dělají maximum. Jak se říká, rodina je základ státu a jaksi živá, aktivní rodina, která po spolu, je vždycky důležitá. Takže snažíme se samozřejmě podporovat rodinu tím, že v Lužicích máme školku, kde můžou děti navštěvovat školku, máme školu, děláme tyhle ty akce, aby ty rodiny se poznávaly, byly pohromadě, snažíme se tu pospolitost budovat, takže máme zájem na tom, aby rodina jako funkční celek fungovala. Vy jste tady na jednom ze stanovišť, co tady děti dělají? My jsme jedno z 8 stanovišť a tady mají děti takový kvíz, je to rozděleno pro mladší a pro starší, kde odpovídají na otázky základní o Lužicích, ty menší děti, jestli vůbec vědí, v které vesnici žijí, jestli tady máme školu, školku, jestli tady máme kostel, jak se jmenuje maminka s tatínkem, jestli tady jezdí vlak a takové věci. Starší děti už mají potom ty otázky trošku složitější, když chodí do školy, tak se ptáme, jak se škola jmenuje, škola se jmenuje Základní škola Jaroslava Dobrovolského, tak se ptáme, jestli vědí, kdo to byl Jaroslav Dobrovolský. Takže v tomto smyslu ptáme se na Hodonín, tam děti vědí, že je zoo a že tam jezdí vlak a vyjmenují obchody, které jsou v Hodoníně. Důležité věci. Důležité věci, takže máme to takhle rozdělené a děti to baví, dostanou srdíčko a odchází na další stanoviště. Když poslední rodina splnila všechny úkoly na stanovištích, čekala účastníky další zábava v podobě diskotéky s DJem Luďkem Ptáčkem a do tajů svého umění vtáhl malé i velké také kouzelník. Co už jste všechno dělali s rodinou? Jezdili jsme na koni a plnili různé úkoly. A co třeba, co se ti nejvíc líbilo? Ty úkoly. A jaké? No, tam jsme skákali panáka a na druhé straně se chodí po laně. No, my jsme připojovali nějaké lidi, jakože v krojích, z jakého jsou města. A uhodli jste to všechno? No, nějaké jsme neuhodli. Bylo to těžké, jo? Hodně. A tobě co se líbilo? Nevím, teď asi to hádání, které se před chvilkou byly. Aha. A vy jste tady z Lužic?
Ne, my jsme z Horenina. A jezdíte sem pravidelně do Lužic na akce? No, my tady máme babičku, tak jo.